Ahoj, vítejte u nového videa. Dneska si ukážeme oblečení, které je v mém šatníku nové. Řekneme si, odkud oblečení je a jak vypadá zkombinované v outfitu. Než ale začneme, nezapomeňte se podívat na můj Instagram, kde mi můžete dát odběr. Nebojte, já na vás počkám. Tak do toho! Jako první tu mám halenku ze Shein. Materiálově není nic moc, ale přežila jsem v ní horké dny, takže to nemůže být taková katastrofa. Tyhle šaty jsou taky ze Shein a musím říct, že jsou úplně ideální na léto. Tyhle šaty mě hrozně baví. Líbí se mi, ale potřebovala bych si na ně našít knoflíček, protože na můj vkus odhalují až moc. Jinak jsem je zkombinovala s botama z obchodu New Look a kabelkou z obchodu Zaful. Na tyhle šaty jsem se děsně těšila, ale musím říct, že mě strašně zklamaly, a to proto, že jsou ušité z příšerného materiálu. Tak nějak jsem nevěděla, jak je nosit, tak jsem si k ním vzala křivák a baťužek z Primarku. Tenhle outfit jste už viděli. Co tu mám ale nového, je kabátek ze Zary. Na tyhle šaty jsem narazila v FNF a jsem za to hrozně ráda. Jsou hrozně pohodlné a zároveň se opravdu hodí tohle léto. Dají se kombinovat tak, že vypadají dobře na každou příležitost. Tenhle topík mám z Primarku a baví mě jeho vintage střih. Skvěle sedí k těmhle krémovým kalhotům, taky z FNF. Tohle tričko jsem koupila v H&M ve slevách za pár euro. Kdo mě zná, tak ví, jak moc miluju věci spadlé z ramen a hlavně, když je to modré nebo proužkaté. Byla to láska na první pohled. Určitě doporučuji mrknout na slevy právě v H&M. Stojí to za to. Tenhle top je také z H&M slev. V tomhle videu jsem ukazovala spíše letní, světlé outfity. Doufám, že vás nějakým způsobem inspirovali a že vás video bavilo. Určitě mu ale dejte like, odebírejte můj kanál, nezapomeňte mrknout na můj Instagram. Děkuji vám moc a mějte se krásně. Ahoj!